Takže pura vida, pura vida. Dostal jsem se na místo, které mě úplně okouzlilo. A to jsem ho ještě moc ani neprozkoumal. Každopádně jsou tady termální prameny. Je jich tady více, více. Je to úplně krásně v přírodě. A tam nahoře takový vodopád, tam jsem už byl, ale dole jsou privátní prameny, za který se teda připlácí. Všechno tady je relativně drahý, jako na... Relativně jo. Ale je mi to úplně jedno, protože tady normálně jsem se ubytoval. Mám tady soukromou káč, kterou si můžu napustit horkou vodou. To je jedna věc. Nahoře jsou termály, dole jsou termály. Je to celý takhle prostě v lese. To je na to. A to je jako ještě i nic, takový mrzný. Je to docela chladno. No a tady to je ono. Tady to je ono. Takzvaný bungalov. Máte tady dřevo na zatopení, krb, smrdí tady krásně. Všechno připravený. Hajzl papír, sirky s kohoutem. Mejdlo, voda, pura vida. Dvě postele, kdybych náhodou někoho chtěl přivzít, i se srdíčkem. Heleď. Tady to je ono. Tady to si můžete napustit horkou vodou a regulovat si horku. To je prostě pecka, soukromí. No, normální hajzlo, jo. Tak vypadá, že to je ono, jako. Nevím, jestli mu mám věřit, že tohle je to nejtopější, co tu je. Jestli se mnou nevyjebal. Teplý to celkem je. Jinak tady nikdo není. A jsem očím v tom koule, jo, ale chtěl bych ještě teplejší. Budu volat řediteli. Říkám vám, chtěl jsem být, když jsem byl malý, tak jsem chtěl být mapovačem senot, ale na to se můžu vysoce vychcat, protože budu mapovačem termálních pramenů. Tyhle ty. Tady to je super, že mám úplně totální soukromí. Tam je odsud teplá, takže tady je nejteplejší. Není to nic extrémního, ale stačí. Vystačuje. A tam nahoře jsou ještě jedny, v kterých jsem nebyl, a ještě dvoje vlastně, v kterých jsem nebyl, který jsou až někdy možná non-stop, říkal. A tyto jsou jenom do 6, dokud je světlo, jo, no, tak to mi zase tak nevadí. A podívejte na ten výlet. Trošku mi to tam kazí ten koš a ta plechová střecha. Ale jinak, ta voda je docela průhledná, ne? Ještě to tady trošku prolezu potom, jestli teda se nebudu bát vylíz, ono. Fakt ta teplota je taková okolního vzduchu, že se mi tam nechce. Vy si klidně otužujte, choďte s krumpáčem k rybníku a dávejte si to na Instagram. Když vám to dělá dobře, nedělá dobře zase tohle. Každému podle jeho chuti a preferencí. Do těsta. Asi je. Ty vole, asi jo. Ty vole, asi jo. O, takže. Takovýhle to je. To je takový kyselkavý. Tady je to fakt až vařící, no. Když to na vás kvape. To je jak v tomto Lantongu. A tamhle možná ještě víš něco? Tamhle vidím dva smetáky. Jak říkají Češi rádi, koště v komentářích. Nemám moc rád ten výraz, přijde mi to takový buranský. Jako jak košťa, to mi přijde buranský, tak hlavně ty, co to používají. Obecně nejsem jako moc trendy, tady v tom já točím na tom TikToku, ty... Co to dnešní mládež, ale napište mi podle komentářů. Ono se vždycky říká, jo, vždycky se říká, že ta generace prostě před tou, že prostě dneska je to hrozný a tak. To si jako úplně nemyslím, jo, protože mý spolužáci a vlastně mý ty jako vrstevníci jsou taky pěkný čuráci. Jo, ale to je jedna věc, ale druhá věc je, že fakt na tom TikToku úplně vidím, oni si za prvý aspoň, chápeš, my jsme chodili hulit, nebo jsme si hráli prostě na něco, jako to se vždycky říká, že se běhalo po venku, vole, než si se roztrhal kalhoty a vychcel ses na bábu.
To nevím, ne všichni, ale oni dneska hrajou prostě místo toho, aby šli prostě sbírat mrkev, tak hrajou virtuální sbírání mrkve, hrajou virtuální vaření perníku, virtuální všechno. Ale vlastně nic nedělají doopravdy. A potom jsou z toho úplně, když koukají na ty filmy, tak potom jsou úplně prostě, jako by, kdyby měli zažít něco normálního. No a potom, když vidějí někoho, kdo ty zkušenosti doopravdy má a může jim je předat, tak se ho snaží ještě urážet. A mi se to hrozně dotýká, ne, nedotýká, jsou tam jako i v pohodě lidi, ale fakt to úplně vidím. TikTok mentalita je taková, že ať vidíš cokoliv, tak jako to není jen TikTok, to je i YouTube, čau čuráci. Tak když vidíte cokoliv, co prostě nějak nechápete nebo tak, tak se to hned snažíte schodit nebo urazit, anebo jako říct, že jste lepší, ale nebo něco. Přitom tyhle lidi, co to dělají, tak všichni víme, že jsou to jen honimíři, co jsou za počítačem. Mně napadlo taková věc, že bych pozval, udělal Ask Honimír, že bych lidi, co mi psali jako nejvíc komentářů, tak za tu celou dobu éru, protože to se dá vidět, jaký píšou komentáře, a který jako byli dřív fanoušci a teď jenom je rádi, nebo naopak, to je úplně jedno. Takže bych je pozval a kdyby přijeli rozhovor prostě a bavili bychom se normálně otevřeně o životě, o jejich postojích, o tom, co v životě dokázali a tak. By byla prdel, větě, no si myslím, že by to neto nepřijali, ale co myslíte? Napište, chtěli byste to? Já jim když tak vyberu třeba 3 a zkusíme jim to nabídnout. A to jenom tak, jo, já tady mám teď sám takovou chvilku pro sebe, tak polemizuju, ale vyrovnávám se prostě, víš, mám hrozný problémy psychický z toho, co si o mě lidi myslej. A tak, úplně jsem z toho v píči. Co si o to myslíte vy? Nedá se to vůbec tak generalizovat, že jedna... Protože hele, za každý, za první nevím, jestli mikrofon funguje, když je takhle mokrej, ale v každé generaci byli lidi, co dělali něco zajímavého a co prostě si žili podle sebe a potom ta většina a to je tak prostě vždycky. Úplně stejně za komoušu, kdo chtěl, tak mohl utíct. Stejně tak, kdo dneska chce, tak může cestovat a lidi tady bulej. V dnešní době, kdy můžeš prostě tolik milion možností máš na světě, tak lidi bulej, že nemůžou cestovat, že to je mnohem těžší. Některý, protože jsou tady takzvaný klub mladých komunistů, ještě existuje. SPD Hadr. Takže snad vás tady ty videa motivujou v bazénku, ale jako škromach. Ono to není úplně teplý, ale je to teplý. Je to motherfucker gayfish. Asi jsem měl možná ten papír, nebo jako měl, ale... Asi to trošku ovlivňuje mé vnímání teploty a všeho. Můžeme se mrknout tam, jestli tam taky teče teplá, ale tohle je podle mě studená. A tady už to jenom protejká vlastně tudy dále, no. Tam jsou hajzly. Hajzly jsou na chodbě. Tady je nějaká ta. Fua. Tady odsud je lepší výhled, no, bude to studenější, ale takový, víte co, na ten instáč, taková vlažná, no. Vyvolává to ve mně pocit močení. Tak co? Ale říkám vám, narodili jsme se úplně do skvělý doby, máme největší možnosti, co jsme kdy měli, cestovat, objevovat svět, přístup k informacím. A my místo toho píšeme sračky na netu. Ale víte, co je super? Sociální sítě jsou tak dobrá věc. Ale vy můžete buď ty sociální sítě využívat k něčemu, co má smysl a k vašemu rozvoji. A nebo tam můžete být ten konzumenti píčovin. Ale nebo taky můžete pomocí toho se snažit najít Zdenu. A to doufám děláte, takže pura vida. Pura vida. A už jsem normálně pochopil TikTok. Čumte tam na ty kořeny. No. Dobrý, seru na to, jdu se užívat sám. Vždycky to je boží, travel bible, vole. Ale nevím, co mám teda říct, jaký to je. Napište, jaké vás napadají. Jaké vás napadají slova při pohledu na toto. Mně se líbí, jak je ta mlha. Je to takzvaně mlžné. Prostě ty voly, jak je ta mlha nade mnou. Tady si odpařuje ta voda. Před chvíli jsem se tam krásně vychcel. Sledoval jsem ten proud moči. Jak se rozpouští. Jako všechny strasti světa. A není to nádhera, ta příroda. Nevím, jestli to vypadá tak pěkně na tom videu, ale ve skutečnosti to vypadá skutku. Nevím ani, jak to napsat.
Jak to napsat do těch slov? Čumte na to. Čumte na to prostě. No. Tomu říkám pura verga, jo. A ať se bavím s jakýmkoliv gringošem, co říká, že tady zná Guatemalu, a řeknu mu, co termální prameny, jak jim můžeš doporučit, tak on řekne, to nevím. Tak je to pravda, no, takhle se mi stalo, to je moje zkušenost. Já jsem navštívil zatím dvoje a obě jsou super, ale tohle to jsou jedny z nejlepších. Tím, že jsem tady sám, no, to jako dělá hodně. Tím, že jsem tady sám, tak to dělá hodně. To přiznám, ale je to úplně něco jiného, než se plácat někde v kádi, ne? Je to tady prostě dobrý, je to tady dobrý. Nevím, co je za den. Myslím, že je čtvrtek. Zůstanu tady ještě jeden díl, o jeden den díl tady zůstanu, možná dva. Ale myslím, že jeden bude dostačující. Heleď, tohle to je dobrý místo. Čumte na to. Přišli mi tady teda nějaký žiráci kazit tu atmosféru, ale ani mi to nějak nevadí. Já už jsem takový sluníčkář, že už mi ani židi v koupelně nevadí. Takže pura vida. Slunce vychází za 15 minut, ale já si nemůžu dovolit na tomto malebném místě meškat ani sekundu, protože tohle je fakt super místo, kurevsky super, říkám vám, jsem z toho nadšenej, je to tady dobrý, není to nějak drahý, co jsem čet na těch internetech, a je to fakt dobrý, takže já jdu si dát na to ranní koupel, dokud je čas, je úplněk, neboli luna jena, a uvidíme, no, ještě dneska to tady prolezu, si hodím asi nějaký ty, jakože trekking, ne, po okolí, ještě tady jsou nahoře další dva bazénky, ale nejlepší budou fakt ty dole, nevěřím, že to bude něco, to se nedá překonat, ty vole, to je podle mě jedno z nejlepších termálních koupališť na zemi kouli, ne, fakt jsem si to tam včera užil, ale dneska si to tam jdu užít znova, doufám, že to bude ráno teplý stejně jako večer, možná ještě víc doufám, protože jinak se fakt opíchám. A uvidíme. Přišli na něj choutky, slukali mu koutky, šaty stáhl z paní, co visely na ní. Kohotek ji zbavil, jako čokl zavil v dolním zákokotí. Paní není proti, v dolním zákokotí. Paní není proti. Povalil jí na zem, vytáhl ho rázem, náladu měl skvělou. Boh chce paní celou za silného smíchu, srazil paní píchu, poté na ní vrhl, sebral se a strhl v dolním zákokotí. Koť se v moči kroutí, v dolním zákokotí. Řeknu vám, chtěl jsem si hrát na průzkumníka, ale už jsem na to asi starý. Ne, starý ne, ale... Hele, zkusíme to. Jde o to, že v tomhle svahu máme nahoře normálně z toho kouří. Jo. To znamená, že tam budou další prameny. A vlastně celý ten svah bude plný. Celý to tady je protkaný prostě těma termálama. No a bylo by to super, ne, si najít nějakou tůňku a opařit si tam kulky. Není to tady nádhera, je, že? Já, ale furt dokola to opakovat, že to je krásný, to je bohovně, ne? Každopádně nemám slov. Tam dole to město Zunil je fakt hnusný, celkově
ty guatemalské města, ne všechny, ale jenom ty trošku větší jsou fakt hnusný. A hned tamhle za tímhle kopcem vlastně jsou ty lázně, kde jsem byl předtím, ty Aguas Amargas. Hele, oboje mají svoje kouzlo, oboje mají svoje kouzlo. Každý trošku jsou jinačí, jo. Tamty, jak to říct. A jak tam jsou menší bazénky, respektive nejsou, ale tady je super to, co je tady dole, že to je soukromý, jo. Pokud tady bude takhle málo lidí, jako teď, když jsem tady já, tak to je úplná prostě topovka, jo, protože já jsem tam byl úplně sám. A představte si prostě termální koupálko, čistě jenom se zvukama přírody. Jenom pro sebe, to je skoro nepředstavitelné. No a tady ta cesta někam vede. Tak se trošku projdeme aspoň. Jde na to hlídače tady, chudák. Chudák hlídač. Ten umí chytat. Ale no jo. Já jsem tady byl v noci. Ještě na tripu a úplně mi svítily oči. Jsem se trošku lék, ale vypadá, že to ano. Že by potřeboval se mnou jít na procházku někam. Do světa, viď? Lidi jsou čuráci. Zkouším teploměr na těch Garmin hodinkách a vypadá, že on reaguje docela rychle, protože jsem to nechal v té vodě. Stalo to 41 stupňů a teď už to píše 37. Já jsem to právě nikdy moc netestoval, jo. Ani v přírodě, takže to jebnem tady do vody. A uvidíme, co to udělá. Studí to jak svině. Reaguje to rychle docela. Jinak ty hodinky jsou fakt super, jako, protože já skoro vím úplně všechno, ale tady na tom není jediný škrábanec. Ani jako ze zadu. Já to nesundávám ani nikdy při sprchování, seru na to. Je to krásný kousek. A funkční. Tak nějak. No jo. Ta příroda. Tady se nacházíme v zemědělské oblasti. Mají tady fakt krásný malý políčka. Všude jenom zelí, kam oko dohlédne.